kolekci těch nejlepších vín představil počátkem měsíce února Salon vín ve Valticích. Letos, kvůli rovnosti bodů při finálovém hodnocení, se prestižním titulem může pochlubit celkem 101 vín. Ty jsou po celý rok připravené k degustaci ve stálé expozici v historickém sklepení Valtického zámku. Jsme v jízdárně státního zámku ve Valticích a je tady předávání diplomů a otevírání Salonu vín, Národní soutěže vín České republiky 2019. Je to již 19. ročník naší nejvyšší národní soutěže vín. Bylo tady předávání diplomů pro vína oceněné zlatou medailí Salonu vín, což je vlastně 100, respektive letos je to 101, kvůli rovnosti bodů. Zároveň se předávali ocenění pro vítěze kategorii a pro šampiona. Já bych řekl něco ke konceptu soutěže, ta je prakticky tříkolová, je to tříkolový systém národní soutěže vín. To první základní kolo je podoblastní, je to 5 nominačních soutěžích podle jednotlivých oblastí, respektive podoblastí v České republice. Je to jedna společná pro vinařskou oblast Čechy a pak to jsou 4 pro vinařskou oblast Morava podle podoblastí Znojemská, Mikulovská, Velkopodvětská, Slovácká. Na základě nominací, na základě úspěchu v této podoblastní soutěže vína, víno může být přihlášeno vinařem do prvního kola toho, té celostátní soutěže, do Salonu vín, kde jsme měli letos 1200 vín. Na základě hodnocení odbornou komisí postoupí nejlepších 400 vín do druhého, do toho finálního kola, kde odborná porota vybere nejlepších 100 vín oceněných zlatou medailí a zbytek v tom finálním kole obdrží stříbrnou medaili za podmínky bodového hodnocení minimálně 84 bodů s tím, že celkový počet ocenění nesmí převýšit 30% přihlášených vín. O vítězích jednotlivých kategorií rozhodli odborní degustátoři z řad vinařů, someliérů, enologů a dalších profesionálů. Nejvyšší ocenění, tedy titul šampiona a vítězství v kategorii bílých suchých a polosuchých vín, bylo uděleno vínu Rulanské bílé ze zámeckého vinařství Bzenec. Je to velmi těžká soutěž, jedna z nejtěžších soutěží v České republice, již jenom z toho množství těch vzorků a samozřejmě každý vinař je namotivovaný mít co největší úspěch, takže nás to velmi těší. Dá se říci, že vzhledem k tomu, že to je po šesté, tak to vnímáme jako velký úspěch. Nicméně je potřeba to brát s pokorou, tak jak život. Rulanské bílé patří do skupiny pinotových odrůd, to znamená, patří tam rulanské bílé, rulanské šedé, rulanské modré. A je to odrůda, která má velkou historii na Moravě, je to jedna z odrůd, která je velmi typická. A právě pro Slovácko, odkud pochází zrovna tady z této trati, to znamená z obce Vracov, trať Klínky, tak je to jedna z takových nejtypičtějších odrůd, která se tam velmi hodí. A když to zesumarizuju, tak již po druhé je Rulanda bílá z naší firmy a z této trati se stala vítězem Salonu vín. Cenu za nejlepší kolekci vín získala společnost Vinselect Michlovský. Je to prestižní soutěž a je to ocenění naší práce a zviditelnění firmy, utvrzení toho, že to, co děláme, děláme dobře. Na jaká vína se specializujete? My máme celý spektrum jako výroby. To znamená, nejvíce bílá vína suchá, jako bílá červená je suchá, potom máme speciální vína, třeba nealkovína, revajny. Slavnostního vyhlášení všech držitelů titulu Zlatá medaile Salonu vín České republiky 2019 se zúčastnil také hejtman Jihomoravského kraje Bohumil Šimek. Já musím říct, že jsem velmi rád, že dostávám pozvání jako hejtman Jihomoravského kraje na tuto úžasnou akci, protože zde jsou ty nejkrásnější vína, nejenom ale z Jižní Moravy, ale převážně z Jižní Moravy. A na to jsem pyšný, Hany, a samozřejmě chtěl bych poděkovat všem, ať už jsou to vinohradníci, ať už jsou to vinaři, ať jsou to prodejci vína, že to víno a Jižní Moravu popularizují, protože o tom to hlavně je.